Ahoj všichni, tady jsem Hlasy Cityman a vítám vás u dalšího dílu z Epic City a pravděpodobně již z posledního dílu této velkolepé série. Nahráli jsme tady docela dost, jak vidíte, naše město vypadá úplně úžasně, podařilo se to, vyděláváme skoro 10 000, což úplně super, tady na to koukám. Už máme 10 000, ano, je to tam a máme 5 milionů, přes 5 milionů, nádhera, co si víc přát. Jak vidíte, daně mám jenom na 9%, takže kdybych to zvednul, tak se nám to vyšplhá na kolik? Na 13, no skoro na 14 tisíc, ale já to nechám na 9, protože chci, aby Simíci v tomto městě byli šťastní. Mimochodem, je to asi jediné město, ve kterém dávám 9%, protože jinak, jak mě znáte, dávám 10%, jo, 10. Mimochodem viděl jsem tady takový dva krásné trajekty, bohužel ten jeden už odjel, ale bylo jich tady fakt hodně. A wow, teď to kleslo, ale bylo tady nějakých kolik, 1500 turistáků, takže to bylo úplně super. Mimochodem, jak to vypadá tady? Možná, že bychom mohli v dnešním díle aspoň trošičku něco udělat, protože dopravdy už v tomto městě nevím, co robiť. Respektive, co udělat. Jediné, co tady na mě vyskakuje, jsou tyhle ty krásné bubliny. Bohužel je to zase ten pán, který tady chce konat zlo. My mu to překazíme, protože tady to město nechce úplně zlo. Mimochodem, tady prostě opuštěná budova. Bohužel opět nedostatek dělníků, protože to je zrovna ta velká ta továrna, že jo. Která mimochodem taky potřebuje, že jo, tu speciální hasičskou stanici. A to, když to bouchne, tak je to docela rána. Já jsem se vždycky při tom leknul. Když to bouchlo, dělalo to bum. Ono totiž je to, jakoby tam ten zvuk toho výbuchu je hlasitější než ty ostatní zvuky, takže je to slyšet hodně na dálku. I když jste takhle oddálený a jste tady prostě na konci takhle té mapy, tak až tamhle odtamtud to prostě slyšíte, ale naplno. Pak hodně naplno. Takže dávejte si na to pozor. Dávejte si na to hodně pozor. To vás donutí prostě tu hasičskou, tu speciální hasičskou stanici postavit. Nope. Tak to je přesně to, co jsem čekal, že se v dnešním díle stane. A budeme řešit vodu. Vodu. Poslední díl bude o vodě a o to, jak vodu vyčistit. Nope. To nevypadá dobře, už je tady moc znečištění. Já to vidím asi, že by se mohli v dnešním díle postavit tu čističku. To bude další úkol, ano, přesně tak, poslední úkol v tomto městě. Mimochodem, za chvilku to budeme moc rozšířit, takže my bychom možná mohli i tu hasičskou stanici speciální. Co myslíte? A nebo něco ještě více speciálního. Já jsem tady chtěl postavit to univerzitu, ale asi se na to vyprdnu, protože prostě, nevím, netáhne mě to tolik. Možná tu střední školu, to by špatná nebyla. To by ten průmysl trochu přišel na jiné to. Bankrotujeme! Ne! To ne, prosím, ne. Tak já nevím, no. Já nevím, já bych radši postavil tu čističku, protože ono, nevypadá to úplně dobře, jako no. No, teď už je to docela v pohodě. Co? Super. Aha, tak jo, tak problém vyřešen, vypadá to, že jsme problém vyřešili. Znečištění kleslo, to je super. Já jenom teď přemýšlím. To tamhle znečištění. Fuj. kam? Ne, nebudeme to stavět teda. Když je to v pohodě, tak je to v pohodě. OK, takže jediné, co uděláme, je, že si sem dáme další pumpičku a tady si dáme, no to vypadá fakt krásně, teda si ty mene. To si postavil na úplně úžasné místo. Ach jo. No nic, necháme to tam. Syny požáru nebyla náhodná. Může jít o dílo žáře? Ano, požár se vymykl kontrole. Na safra. Tady někde hoří? Někde hodně hoří? Tak se na to koukneme, ne? Kde nám tady hoří? Nízká hodnota pozemků. Aha.
Jasně, opuštěná budova. Ale vypadá to zatím docela v pohodě. Pošťovna Progressiv, jasně. Chtěl by to, aby to bylo nízký. Jako střední, jako jde to, ale... Dávat bacha. O, málo odběratelů zboží. Jak to? Koukni se. Vidíš tady to? Vidíš tady to? Tohle to všechno tady. To lační po zboží. Safra, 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 safra. Tak jo, jdeme se na to podívat. Vylepšit. Epický ohňostroj v Epic City. A super. Takže. Speciální městskou stanici. A nebo. Odbor školství. Ententíky, dva špalíky, ček vyletěl z elektriky. Já nevím. Já nevím. Zavřeno potřebuje dělníky. Já nevím, já bych, nevím, ta hasičská stanice, ono nám to asi stejně bude k ničemu, protože ono se tady podle mě těch velkých zase tolik jako nepostaví, protože, jak vidíte, nemáme dostatek pracujících. Megavěž nechci, Omegako nechci. Popeláře chci. Chceme udělat pořádnou pouliční party, no jasně, tak jděte na to, jděte na to, jděte na to, odměna dát se 5000. Dáme nějaký úkol aspoň. Ale ne, že budu mít bordel na magistrátu. Na to bacha. Tak. Kdy už bude konečně víkend? Ano. Kdy už bude konečně víkend? Jo, vypadá to dobře, vypadá to dobře, vypadá to hodně dobře. Myslím si, že toto město je na dobré cestě. Oh, tady jsem viděl takový hnusný smajlík, ale dobrý, tady to vypadá dobře. To dobré vypadá dobře. Nedostatek, nedostatek, a už je to tady zase. Už je to tady zase. Ale zvedla se nám populace, takže myslím si, že by se mohlo trošičku vyplnit. Asi ne. Koukneme na to, to je super, to funguje na max. To je super, jak to vypadá s vodou, 19, taky to drží, elektřina, taky v pořádku. Motory běží, ostřikovače stříkají. Tak, no to prostě nic neudělám s tím teď, no. Letiště jsme teda nepostavili, za což se teda omlouvám, ale nějak jsem ho prostě nechtěl sem dávat, no. Já vím, že ano, ano, teď už zase máme problém s dělníky, ale... Že bychom ho sem plácli. Já tady totiž ty oblouky nechci ničit, víte, jak to vypadá krásně. Mně se to strašně líbí. Wow, tak to byla rychlost. Já to mám vlastně, no, dobrý, no. Super, 25 tisíc v kapse. Pa, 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 pa. No. Tak co myslíte, lidi? Co myslíte? Letiště? Neletiště. Letiště? Neletiště. Letiště? Neletiště. OK. Abychom něco v tomhletom dílu udělali, tak splním vaše velké přání a postavím zde letiště. Samozřejmě budeme to muset tady celý předělat. Bude to docela hustý, teď tam asi hodně spadnou peníze a tohleto, nebo teď jakoby se zvýšejí, když tady nebudou mít tyhle ty vodárenské věže, ale to je jenom na chvilku. Ach jo, mě se tam... Já nechci bourat ten krásný oblouček. No dobře, no. Tak, teď hodně simíků přišlo o práci, ale zde mají nové pracovní příležitosti. Jdi pryč. Tak. No, máme tady krásný les. A jo, ono to tady bude vypadat docela dobře. Pá, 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 tohle ta křižovatka vypadá divně. Jo, já tady mám vlastně to, jasně, nerozšířenou silnici, aby pro jistotu se to... jo, jasně, no. Tak to jo, tak to jo. O, koukněte se, jak to slunce se krásně leskne. O, z té vody. Tak. A jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Kde máme letiště? Ho, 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 ho. Letadla. Letiště, ano, je to tady. A já jsem myslel, že je větší. Já bych ho dal někam sem a to bych tam musel dotáhnout silnici. To bych tam musel dotáhnout silnici. A to bych mohl dotáhnout tady odtud, ale... Od toho trajektu... Nebo ne, to bude vypadat divně, to bude vypadat divně, to nechci. Tak počkejte, vezmeme si silnici. Wow. Wow. Vezmeme si silnici, dáme ji asi někam sem, uděláme si to takový menší náčrt. Samozřejmě, nesmím zapomenout na krásný oblouček. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem.
Tak, bezva. A teď naše letiště. Letiště. Ha, super. Super, ale už ho nebudeme moct asi rozšířit, což? Tak počkat, to já bych rád rozšířil, takže to uděláme ještě trošičku blíž. Tak tam dáme aspoň dva pruhy, co vy na to, ha? Jdeme na to. Tak jo. Ne, teď to zbourám. To jsem nechtěl. Ne, to zbourám. Tak, jo, to půjde. Tak, oblouček snů. Pojď sem. Super, mám to tam. Teď. Jo, nice. Ještě tady se mi zdá, že to není úplně rovný. Teď je to rovný. OK, máme letiště. Super, tak jo, máme letiště. A dáme tady tohleto, to tady nesmí chybět. Super. iPort. OK, and now, nákladní terminál, osobní terminál. Kolik tady jde dát těch terminálů? Zkusme nákladní, osobní. Takový základ sem dáme zatím a ještě jednu plochu. O, ona sem jde ještě jedna. Jdeme na to. Už sem víc nedáme, co? Tak jo, tak máme tři, tak super, tyjo. Wow, nám to vyšlo přesně, ne? Jo, to vypadá dobře, to fakt vypadá dobře. Je to pěkně na rovince, není tady žádnej to. Vypadá to nádherně. Měli jste pravdu, měl jsem to tady postavit, vypadá to fakt dobře a pro tohleto město se to doopravdy hodí, takže úkol splněn a ještě samozřejmě musíme vyřešit tu vodu. A to já vím asi, jak vyřešíme, je trošičku. No počkat, a tady bude to znečištění, co? Čekat, koukneme se na to. Ne, vodu. Ale tady je to docela v pohodě, takže tady bychom možná mohli udělat takový menší oblouk a tam nasázet ty. To by muselo být špatný, anebo tam rovnou dát pumpu, že jo? Jednu velkou pumpu a odstranit ve městě ty zbytečnosti. No, to zase není úplně tak špatný nápad. Tak počkejte, jdeme na to. Dáme si silnici, natáhneme ji pěkně sem. Tak. Počkej, jak to udělat tak, aby to vypadalo fakt pěkně. Jo, jasně, tady to takhle pěkně úplně vypadat nebude, tak počkat, já to tady zkusím natáhnout takhle dolů a zkusím, půjde to takhle, nepůjde, co? Tak to dáme takhle a takhle se to napojí, jo, super, eňo, a máme to tady, dáme to sem, takhle, ten bobouk jsem přesně nechtěl, aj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 
Mohl bych se trochu snažit víc. Nebýt zbrklý. Tak, super. Tohleto dáme pryč. Nice. OK. To vypadá dobře. To není špatné, to vůbec není špatné. Tak, tady bych možná udělal odbočku. Nebo počkat, koukneme, jak ta pumpa bude. Wow, tak ona sem vyjde asi přesně, koukněte na to, vidíte to? Můžeme ji rozšířit pěkně na všechny strany a nic to nikomu neudělá. Tak jo, super, tak jo, máme pumpu. Já přemýšlím, jestli to teda ta pumpa ale utáhne, protože, a vypadá to, že asi jo. Možná, jestli budeme moc zbourat tam ty ostatní, to uděláme hned teď. Kde to máme? Ty jo, už jsem se bál, že v tomhletom dílu nic neuděláme, ale vidíte to, zachránili jsme to. Ještě poslední věc tady uděláme a s tímto městem se pomalu rozloučíme, samozřejmě. To neznamená, já to říkám vlastně na konci každý týhletý jakoby série, že to město nikdy už neuvidíte na kanálu, to vůbec ne, protože jednoho dne přijde velký návrat. Jeden velký návrat všech starých sérií. Takhle to řeknu. Trochu. Takže jako možná netušíte, ale prostě
ty města se ještě na kanálu objeví. Alespoň jednou. Pa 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 pa. Tak jo. Tak jo. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Oh, teď nám to kleslo hodně, takže já bych to asi trochu rozšířil. OK. Nice. No, mohl jsem to dát stejně jako tenhle, ale to je jedno. Oh, hups, to jsem přehnal, to jsem přehnal. To nepotřebujeme tolik. To nepotřebujeme tolik. Zmizni. Klesne to? Klesne to? Ne, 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 klesne, ne. Dobře, jo, kleslo to, 66. Dobrý, tak to by možná mohlo stačit. Uvidíme, co to bude dělat. Tak. A je to tady. Je to tady, dámy a pánové. Zavřeno, nabírá zaměstnance. Mimochodem, letiště jsem měl v plánu do nové série, takže ho ještě uvidíme. Protože mám rád futuristická letadla, tak uvidíme. Tak. Hele. Wow, na tu loď se dalo kliknout. No jasně, tak to je hustý, to je ta výletní. To je hustý, to je hustý, to je hustý. 7 z 2000, no. To je docela škoda, no, ale tak mají to tam aspoň pro sebe celý, tyjo. To mi se taky líbilo. Tak co, kdy bude letadlo? Letadlo, letadlo, kdy bude letadlo? Já chci letadlo, já chci letadlo. Ano! Leďte! Fíha, vidíte to? To je nádhera, zpomalit. Hele, vrtulník. Nádhera, to byla nádhera. Měl jsem tom trochu zrychlený, ale v pohodě. Ano, a už letí další. Tak možná malinko bychom mohli zrychlit, co? To je super, to je super, to je super. Krásně nad městem letí, ano. Nádhera, nádhera. Super, a je pryč. Už jsou v dáli. Nádhera. Nádhera. Beautiful. And now. Ah, cool. Really cool. Super. Super, fakt super. Funguje to hodně dobře. Pa, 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 beautiful. Nádhera. O! Jasně. Já jsem si odemknul katastrofu na tomhletom serveru. Tak to je super. To je super. Ale asi moc nevyužiju. A máme meteority. Ups. Takže jo, takže já se s vámi loučím, loučí se s vámi město Epic City, které bylo doopravdy epické, koukněte se na to ještě jednou, poslední záběr na Epic City, no, tohle by tady nemuselo být, tak už je to v pohodě. A já vám ještě jednou děkuju, děkuju vám, že jste se koukali na tuhletu sérii, doufám, že se vám líbila a že se vám budou líbit i následující série, respektive jedna následující série, která bude mít jeden velký návrat, nebo dal by se říct, skoro návrat. Ano, Future Town 2. Takže zatím, ahoj!